Stovky metrů od mého potoka. Měl jsem je
Platosem 200 metrů od zátoky. Dokáží se vyvinout ze země? A je vůbec možné, aby prašili z nebe? Celou záhadu podrobně vyšetříme. Všechno to začalo v regionálním meteorologickém středisku, kde Emil Jensens držel neobvyklý hovor. Zavolal mi rekordér, který psal článek o dešti. Blažemano, překvapilo mě to. Myslel jsem, že je to kachá. Ale rozhodl jsem se celou záležitost prozkoumat blíž. Blažemano leží 660 km od pobřeží směrem do středu Austrálie. Nachází se na plej poušti Tanami. Nejbližší velké jezero je 480 km daleko. První část vyšetřování se soustředila na identifikaci ryb. Místní obyvatelka Kristýn Balmerová tento druh o velikosti lidského prstu poznala. Sáma dal některé byly docela malé, mohly měřit tak 3 až 4 cm. Kromě nich jsem však viděla i takové, které měřily až 10 cm. A všechny byly stejného druhu. Byly to bručovně skvrnití. Celý chleba snědlo.